Dobrý večer. Začíná další ze série předvolebních vysílání. Dnes bude řeč o vesnici, která má 614 obyvatel. Rozlohu má 21,85 km2, nachází se tam 205 domů a dvě části obcí. A starosta je zde Luboš Pokorný. Nachází se v Karlovarském kraji v okrese Cheb. Dnes si probereme vesnici Krásná, která v roce 2015 vyhrála soutěž Vesnice roku. Začínáme. Dobrý večer. Vesnice Krásná se nachází v okrese Cheb v Karlovarském kraji. Žije zde 614 obyvatel. Necelých 6 km severozápadně od Krásné leží na území obce nejzápadnější bod České republiky. Krásná leží v západních Čechách v okrese Cheb. Obec je roztroušena na velké území. Její součástí je vesnice Kamenná a také katastry již zaniklých obcí. Štítáry u Krásné a Újezd u Krásné. Krásná leží v západních Čechách v okrese Cheb, 643 metrů od mořem. Obec zástavbou navazuje na zástavbu západní části města Aše a tvoří tak spolu jeden celek, i přesto, že Krásná samostatnou obcí. Obec je roztroušena na velké území, její součástí je vesnice Kamenná a také katastry již zaniklých obcí. Štítáry u Krásné a Újezd u Krásné. Přivek Krásné patří dnes již zaniklé vesnice Černý Luh, Strážní, Vienfert a Vienfpolf, Samoty Banát, Červený mlýn, Ovčárna, Nové domy, Luh a Luž Fus mlýn. Ke Krásné patří také Větrov, kde se nechal pražský textilní podnikatel Jágl postavit vilu, která je dnes známa jako zámeček Větrov. Po skončení druhé světové války zde byl státem zřízený dětský domov. Spisovatelka Markéta Zinerová do prostředí tohoto dětského domova zasadila svoji později také zfilmovanou knihu Indiana z Větrova. Dnes zámeček slouží jako hotel a restaurace. V současné době se v Krásné staví množství rodinných domů. Také počet obyvatel začal znovu stoupat v posledních letech. Byla rekonstruována budova bývalých vojenských kasáren, která byla přestavěna na bytový dům. V Krásné se nachází slévárna Heuschwich AS, která se zabývá výrobou kovových odtělků. To firma navázala na tradici společnosti Metalix Neidek, která komplex stavěla v roce 1960. Hunschich AS dnes zaměstnává velký počet krásenských a žijských obyvatel. Krásnou prochází silnice z Aše do Štítar z Kamenné. Přes Krásnou vede i železnice na trati číslo 148, ale zastávka se nachází ještě v katastru městě Aše. Proto nese název Aš předměstí. V současné době však tato část tratě využívána jen jako denně v každém směru. Krásnou prochází cyklistické trasy 2058 a 2059 a červené značné turistické cesty. Za katastru Krásné se dá dostat ze dvou míst také na německé turistické stezky, a to na turistické přechodu Krásná Neuhausen nebo přes takzvaný most Evropy v místě bývalé obce Újezd, který směřuje v první řadě do města Remau, Sundfart a Selb. I tento přechod je pouze turistický. V roce 1850 zde žilo 924 obyvatel, v roce 1930 žilo v Krásné 2174 obyvatel, v roce 1947 potom 804 obyvatel, v roce 1970 473 obyvatel, v roce 1991 450 obyvatel a v roce 1996 507 obyvatel. V roce 2007 462 obyvatel. Teď v Krásné žije 614 obyvatel. Písemné sbírky o obci pochází z roku 1331, kdy patřila Krásná k majetku Neumberku, který byl osvobozen od daní. Další zmínku lze najít v klášterní knize z roku 1395, poté v roce 1417 v listině zaslané králi Václavu IV. Jako protest chebských proti okupaci Ašska norimberských krápin. Kolem roku 1400 obklopují Krásnou a jejich území na Ašku Zedvítzové, kteří to majetky vlastní po více než 500 let, už od roku 1945. Zejncové však do Krásné přicházejí až v roce 1945.
zámek vyhořel a kvůli nedostatku peněz nebyl se dvíci nikdy plně rekonstruován. Zámek poté putoval od jednoho majitele k dalšímu a po druhé své válce zůstal opuštěný a chátral. V 50. letech 20. století byl poté pro špatný stav stržen. V roce 1998 zde byl otevřen pivovar Krásná. Jeho zajímavá budova byla po válce až do nedávna doby využívána v troskách. V současné době je objekt ve vlastnictví soukromého majitele. Vysídlen německých obyvatel z Československa v roce 1945. Způsobilo téměř vylidnění Krásné. Některé okolní vesnice, jako třeba Újezd, zůstaly zcela bez života. V rámci zřizování hraničních pásem byla většina těchto vesnic vybydlena atomy stržení a srovnání se zemí. V roce 1910 se v Krásné uvádí nejvyšší počet obyvatel, a to 2348. Mezi lety 1600 až 1809 byla Krásná součástí města Aše a poté se stala samostatnou obcí za stavbou přímo navazující na Aš. V roce 2015 získala obec celostátní soutěž titulu vesnice roku. Bylo to poprvé v historii soutěže, kdy vyhrála obec v Karlovarském kraji. Nejzápadnější obec v České republice si vedle to přední hlasování veřejnosti na internetu vyskončila na druhém místě. Zajímavost je zámek Větrov, jeho historie sahá do roku 1856. Po válce byl v tomto zámku zřízen dětský domov, který používala za námět své knihy Markéta Zinerová a v roce 1979 byl natočen i celovečerní film Indiana z Větrova. Koncepční rozvoj celní obce a obci, pečovat o dřevění a prostředství. Zelená stuha ocenění obce vyměla koncepčně rozvíjet zelení obci, pečovat o dřevění a prostenství, se zajištěním odpornosti a prokazovat cít pro místní venkovský charakter sídla. Druhou stránkou je výchova veřejnosti ke vztahu životního prostředí obec a jejich spojování do jeho tvorby. Důležité je pojetí veřejných zelených ploch a zapojení dalších prvků pro plnění funkce odpočinku a setkávání veřejnosti místní obývající skladba zelení venkovský ras. Oceňování svých snahy o revitalizaci a navazující otevřené krajní výstavby, tradiční stromáždí a obnova dlouhové skladby. Je kladen důraz na dlouhodobý a koncepční pohled na plánování zelení v obci a výchovu nejmladších generací. V roce 2009 ocenění z pravidla obce získá jako celé společenství, ne jako samospráva. Znakem společenského života věznice vymluví to i to, že jej vytváří lidé nejen pro ostatní, ale pro sebe. V ocenění obcí bývá řada spolků tradičních i novodobých. Udržují se obnovují tradice a obyčeje. V ocenění je důležité péče o duchovní hodnoty obce navazovat na tradice. Obec pohraniční a ve blízkosti měst mají situaci těžší. Nicméně i zde, když nové generace tvoří nový život v obci navazující na staré rytmy. Posouzení kontinuity společenského života jsou důležité kroniky obecné i spolkové. Autentický je akce spolku i dokumenty obce. Významným subjektem je škola, která bývá kritickým místem život obce. V roce 2012 byla stuha ocenění obce prokazuje zapojení dětí a mládeže do života obce a koncepčních podporu jejího zájmu o venkovskou pospolitost. Oceňování jsou aktivity výchovy mladé generace, místními spolky práce s dětmi v knihovně, vytváření podmínek pro trávení volného času. Významným přínosem jsou úspěchy mladých lidí a jejich trvalý zájem o život a rozvoj obce. Mezigenerační setkání mimo školní činnosti dětí a dobré příklady trvalé práce s mládeží dětmi v místě. V roce 2013 Zlatá cihla a cena dětí pro živý venkov. Obec Krásná převzala z rukou vyhlášovatelů soutěže vesnice roku 2013 Karlovarského kraje na několik ocenění. Prvním oceněním je Zlatá cihla v programu obnovy venkova za rekonstrukci a přeměnu bývalých garáží vojenské techniky na mateřskou školu a zjistkou zbrojnici. Druhým oceněním je cena naděje pro živý venkov z roku 2013.
Myšlenky vzniku tohoto ocenění má koření již období zrodu Sdružení místních samospráv se na neděje pro živý venkov. Byla motivována ideou naděje a občanskou společností. Nejmezitelné jsou hmotné statky venkova nýbrž konkrétní lidé obec. Krásná věc slavila úspěch soutěži Vesnice roku. K zelené modré a bělé stuze v letošním kole soutěže předá i poslední stůl do sbírky a tu stůl oranžovou. Oranžová stůla se uděluje za spolupráci obce a zemědělského subjektu. Zlatá stůla nejvyšší ocenění získala obec, která se nejlépe a vyváženě prezentuje ve všech posuzovaných oblastech. Osobnost Karlovarského kraje 2015 prezent Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary Jiří Bartoška, zakladatelka akcionáře pro děti a se zdravotním postižením Vera Pra-Borcová, krajský radní Edom Jencích a starosta Krásné Luboš Pokorní získali ocenění v anketě Osobnost Karlovarského kraje roku 2015. Obec Krásná získala pro vítězství v krajské kole nejcennější kov i v nerepublikovém finále. Za 13 obcí vítězů krajských kol zvolila hodnotící komisí v Luhočovicích právě nás. A tak si s rukou ministryně pro místní rozvoj Karly Šlechtové mohl přizít pan starosta Luboš Pokorní významné ocenění. Tak jdem na volby. V obci Krásné se volí 7 zastupitelů, v jednom obvodě volby do zastupitelstva v roce 2018 vyhrála jednoznačně Sdružení nezávislých kandidátů. Získali všech 7 zastupitelů z 88,86% a volební účast byla 57,65%. Volby v loni vyhrál hnutí ANO 32,26%, pak Spolu 18,89%. Následuje SPD 13,66%, společně s Piráti a STAN a poslední přísaha 5,52%. Volební účast byla 58,88%. Krásná je nejzápadnější obec v České republice s vlastním obecním úřadem. Pro pěší turisty je toto místo dobře přístupné a vyznačené. Krásnou protínají také cyklostezky, které procházejí přímou krajinou se zachovalou přírodou. Cyklotrasy spojují Českou republiku s Německem jak na bavorské, tak na saské straně. V zimním období jsou tyto trasy využívány jako běžecké tratě, jak jsou strojově upravené. Krásná nabízí atraktivní tvář přírody a v zimě dobré sněhové podmínky, což ideální pro rozvoj turistiky, cykloturistiky a běhu na lyžích. Zajímavostí je zámek Větrov, jehož historie sahá do roku 1856. Po válce byl v tomto zámku zřízen dětský domov, který používal na námět ze své knihy Markéta Zenerová, a v roce 1909 byl točen i celovečerní film Indiana Zetrova. V současné době je zámek pro rekonstrukci a slouží jako 4-hvězdičkový hotel s 34 lůžky. Koncem 19. století zde žilo v 276 domech 2174 obyvatel. Po válce byly ke Krásné připojeny také Štíraty a Kamená, což však nenahradilo počet vysídlených obyvatel. V současné době žije v obci 450 obyvatel. V historických pramenech připomíná poprvé v první polovině 14. století, tehdy byla vytvořena dvěma částmi z názvu a Dolní schod park. První písemná zmínka byla učiněna v listině krále Jana Lucemburského z roku 1331, kterou vydal pánu z Nürnberga a osvobodil jimi držená léna od daní, platu a dávek. Druhá je zmínka z roku 1395 uvedená v jedné z chebských městských knih, zaznamenávajících Janové povinnosti. Třetí zmínkou krásně nacházíme v listině z roku 1417, kterou si město Cheb stěžuje králi Václavu IV. Na své volné konání novýmberského podkrabu, který okupoval Ašutsko a část západního Chebska. Okolo roku 1400 získali Krásno od pánů Sundberka, páni ze Zernwitz, kteří zde pak vládli až do konce patrimoniálního správy roku 1850. Vlastníky statku však byli až do roku 1945. Nürnbergové patří nejvýznamnějším rodům na Ašku a Chebsku. V 14. století byli vlastníky celého Ašku,
Zde si také postavili svůj rodový hrad Tumberg. Tumbergové byli zřejmě představitelé hlavní linie rodu, ke kterému patřili i páni Zanzlova ze Sombergu a Rennbachu. Lze tak usuzovat za vhodné podoby rodového erbu. Tím byl stříbrno-červeně plnocenný štít a v něm opačnými barvami plnocenný rod. Tak jdeme taky na hospodaření. Vesnice krásná. V roce 2017 byly příjmy 10 310 1500, výdaje byly 10 310 500, v roce 2018 činili výdaje i příjmy 15 38 000, v roce 2019 činili výdaje i příjmy 10 352 000, v roce 2020 činili výdaje i příjmy 10 900 000, v roce 2021 činili výdaje i příjmy 9 600 000 a v roce 2022 činili jak příjmy, tak výdaje 10 900 000. Pardubice má 88 520 obyvatel, 604 ulic a 11 240 domů. Jedná se o univerzitní a sociální město na východě Čech. Primátorem Martin Charvát za ANO. Nalezen toho v kraji pardubickým a v okrese Pardubice. Sledujte další předvolební video o městě Pardubice zítra 19.25 na kanále YouTube Dámo zprávy. Je to váš hlas, je to váš starosta. Tak to už je závěr našeho volebního speciálu. Děkuji všem, kteří se dnešní vysílání věnované volbám koukali. A pokud se začali sledovat právě teď, tak už za pár minut na YouTube můžete shlédnout záznam z dnešního volebního vysílání. Již zítra se můžete ve 19.25 tady na YouTube sledovat další volební vysílání. Tentokrát se zaměříme na město Pardubice. Plán volebního vysílání můžete právě teď sledovat na svých obrazovce. A my se ještě jdeme podívat na moje sociální sítě, odkazy naleznete pod videem v popisku a naleznete je též na obrazovce a všechny předešlé volební videa můžete sledovat zpětně na tomto kanálu. Jinak můžete určitě také dát odběr a like na toto video a já už vás zvu na přehledné, který startuje za pár minut na twitch.tv kanál Dámo zprávy, kde uvidíte si stranou verzi z dnešního volebního vysílání. Ode mě už opravdu všechno a budu si ještě jednou zítra u dalšího volebního speciálu. Hezký zbytek večera.